Seky, kam by se chtěli trefovat, jak by to mělo vypadat, jak by do toho měli vůšit, aby to bylo ideální. A opět vidíte, že si kluci přinesli dvě sekry. Já už jsem během kvalifikací viděl dvakrát případ, že jednou ta sekra praskla a jednou bohužel... Ready. Contestants ready. 3, 2, 1, go! A už to zase lítá. Sledujeme souboj Rolanda a Martina. Česko-rakouský souboj. Je to tak. Tak a pojďme popohnat Rolanda, pojďme mu pomoct. Rakousko je tady za rohem, takže je to v podstatě váš soused. Pojďme mu pomoct. Rolande, obloj. Chtělo.